Hezký den, milí diváci. Vítejte u podvečeru se starostou. Jsme rádi, že jste si našli chvilku a usedli k obrazovkám. Jsme tu opět připraveni odpovídat na vaše dotazy a připomínky, a to v přímém přenosu. Se mnou ve studiu je tu starosta města Chodova, pan Patrik Pitzinger. Hezký dobrý den. Hezký dobrý večer. A místostarosta pan Luděk Soukup. I vám hezký dobrý den. Dobrý večer. Já bych začala trošičku dnes jinak. Vy víte, že jsme tady živě a vy můžete volat své dotazy sem k nám do studia právě teď a od této chvíle. A to na telefonní čísla, která vidíte na svých obrazovkách. Volejte, neváhejte, čas je neúprosný. My začínáme netradičně. Já bych poprosila, aby nám režie pustila ukázku, video, které bylo natočeno přímo pro slavnostní večer, který předcházel celoměstským oslavám. A tak vy máte možnost, vy, co jste tam nebyli, abyste se právě teď podívali. Takže já prosím režii. Thank you.
Já děkuji režii za nádherné video, mimochodem opravdu podařené video. Pánové, my jsme ho viděli, bylo připravené k celoměstským oslavám, které proběhly před několika dny. Jak je hodnotíte rok příprav? Jak se vám oslavy líbily? Já bych si hlavně přál, aby se líbily Chodovákům ty oslavy, ale asi bych lhal, kdybych teď nechtěl říci, že ty oslavy byly velmi příjemné. Ten celý tým, který se věnoval opravdu rok přípravě oslav založení sboru dobrovolných hasičů a povýšení Chodova na město, jsme měli jeden cíl, totiž aby to byly oslavy opravdu Chodováků. Abychom opravdu dali možnost všem obyvatel Chodova si připomenout, v jakém městě žijí, aby s námi mohli slavit. A to si myslím, že se povedlo. Takže já z oslav, zejména z té soboty, z toho nádherného průvodu, z toho, jak bylo plné náměstí, jak si Chodováci našli každý ten svůj kout, kde se bavili během soboty, mám velmi dobrý pocit a jsem za to moc rád. Pane místostarosto. Souhlasím s panem kolegou, ačkoliv počasí nám úplně na 100% nepřálo, což většinou na svatováclavský víkend bývá lepší počasí, tak přesto si myslím, že dorazilo spoustu lidí, hodně lidí si to užilo. Jde vidět za všema, teď nechci říct chválit jenom kolegy z radnice, ale vlastně veškeré složky z města, které se na tom podílely na přípravě průvodu, na přípravě pátečního večera, že odvedli pořádný kus práce. A já už jsem několikrát zmínil, pro mě to byly první oslavy, velmi zajímavá zkušenost. Někdy jako občan dokázal jsem si představit samozřejmě, že to stojí nějaké investice město, ale že za přípravu stojí taková spousta lidí, takový tým, který prostě musí fungovat a že to připravuje téměř rok. To jsem měl až první osobní zkušenost a jsem velmi rád, že se to povedlo a doufám, že jako mně a panu starostovi se to líbilo i ostatním Chodovákům. Vy za sebou máte několik schůzek, já to vím, protože ten rok se připravoval opravdu intenzivně. Ale řekněte mi, byly to takové ty půlkulatiny? My máme za 5 let ty velké kulatiny. Už máte nástřel, co by třeba nás mohlo překvapit na dalších oslavách za 5 let? Tak má-li to být překvapením, tak to nechme jako překvapení. Je potřeba si říci, že také nesmíme zapomenout připomínat to druhé výročí, a to je právě výročí našich dobrovolných hasičů. Já si myslím, že už teď je správné říci, že ten kontext by měl být spíš více hasičský právě. Měli bychom připomenout tu činnost dobrovolných hasičů, tu dlouholetou historii, kterou mají za sebou, takže to nejspíš bude to motto oslav za 5 let. Ale teď opravdu pojďme vydechnout po oslavách letošního roku a pojďme se zatím těšit na oslavy, které nás čekají za 5 let. My se těšit budeme a doufáme, že budou takhle krásné, jako byly i tyhle. Pojďme do našeho vysílání. Připomínám, sledujete Podvečer se starostou a volat můžete živě sem k nám do studia na tato telefonní čísla. Volejte své dotazy, připomínky. My už to první dotazy máme, přišly mailem a já už jsem si je trošku rozstřídila na dotazy pro pana starostu, pro pana místostarostu a začnu teda na pana starostu. Otázky se někdy opakují, řešíme je stále dokola, Ano, ale je to zapotřebí. ano. Bude se na Bílé vodě pokračovat v investicích typu pump track? Kdy budou k dispozici elektrické přípojky na Bílé vodě? Ptá se pan Karel. Tak na Bílé vodě budeme určitě v investicích pokračovat. Přípojky, pokud vím, by již měly být k dispozici, tam opravdu došlo v letošním roce ke zpoždění. Ani ne tak tím, že by nebyly peníze, ale nebyli řemeslníci. Je to odraz dnešní doby sehnat řemeslníka na takto poměrně malou investiční akci. Se zdá být čím dál tím více složité, takže přípojka na Bílou vodu je hotová. Provozovatel občerstvení v příštím roce už by zcela určitě měl mít šanci se napojit na rozvod elektřiny a už tam nebude muset vrčet tou centrálou. Investice, které v tuto chvíli, a musím říci, že rozpočet příštího roku se teprve připravuje, takže to je jakýsi náš návrh. Určitě bychom chtěli dokončit rozšíření parkovací plochy. S tím bude následovat ale druhý krok, jakmile bude rozšířena parkovací plocha, již nebude v žádném případě tolerováno to divoké parkování po okraji cesty dolů do Poděbradovy ulice. Tady bych na to chtěl řidiče upozornit, že od příštího roku budeme nejenom upozorňovat, ale budeme odtahovat, protože v letošním roce se několikrát stalo, že by pro případný příjezd záchranných služeb vůbec nebyl prostor. Takže i na upozornění Policie České republiky, ale i z čistého rozumu
Musíme přistoupit k tomuto tvrdému opatření, ale nejdříve jsme chtěli společně s panem místostarostou, abychom řidičům dali šanci zaparkovat. To znamená, dojde k rozšíření parkovací plochy, bude se rozšiřovat směrem do té louky podél hráze, ale pak opravdu nebude vůbec tolerováno to parkování dolů do Poděbradovy ulice. A další věc, kterou připravujeme, ta bude rozložena do 2 let. Vzniklo to trochu i z podnětu jednání našeho zastupitelstva mladých, a to je skatepark, kdy po vybudování pump tracku za námi přišla naše komunita skejťáků s tím, že by rádi v Chodově zase po letech skatepark, že by rádi pomohli jednak s jeho přípravou, s jeho realizací, ale i s jeho údržbou. Což je samozřejmě podaná ruka, kterou velmi rádi přijímáme, takže teď opravdu naši mladí zastupitelé společně s uživateli skateu s vybranou projekční kanceláří připravují jakýsi koncept toho, jak na Bílé vodě umístit skatepark, jak ho bezpečně umístit, jak ho napojit tak, aby si nepřekážel s parkovištěm. Během příštího roku bychom měli mít hotový projekt a já bych rád, aby v tom roce následujícím jsme skatepark vybudovali. Myslím, že dotaz byl zodpovězen. Dotaz na pana místostarostu. Bude někdy přechod u jídelny ve směru do Husovy ulice? Tam se nedávno stala, myslím, nehoda. Asi ten dotaz, co se dotazuje, tak myslí vlastně jedinou naší jídelnu, školní jídelnu, která vlastně vydává obědy všem základním školám v Chodově i gymnáziu. Je to vlastně naposledy někdy na jaře, že se tam stala nehoda, předtím ještě minulý rok ještě jedna. A je potřeba si uvědomit, že tato komunikace není městská, je to krajská komunikace. To znamená, my musíme napřímit síly v komunikaci s krajskou správou a údržbou silnic, která to má na starosti. Je pravda, že ten dotaz je na místě, jelikož tam jsou všude místa k přecházení, ale klasický přechod, kde má chodec absolutní přednost před řidičem, je jeden u domu dětí a druhý je až vlastně u kruhového objezdu u Dukelských hrdinů. Takže zde by přechod na místě byl. Asi tomu bude předcházet i takové to všeobecné kolečko, které je potřeba zmonitorovat si, protože tam nenahrne projekt přechod pro chodce dříve, než vyhodit, jaká je tam frekvence četlení. O ty tady se potom může opřít a na kde konkrétně by měl být. Já osobně si myslím, že činit měli a to přiniknout měl. Na to navazuje ještě jeden dotazný Marve. Dobrý den, jestli nemáte v plánu udělat něco ze silnicí od města k 3. základní škole. V mnohých je omezení rychlosti, nebo alespoň cedule, upozorňující na školy a pohyb dětí. Má cesta, a pokud by byl přechod, tak aspoň řeší se to retardér. Na to odpovím se 2. třídy 222 v majetku Karlovarského kraje. Na tuto silnici opravdu se neinstalují zpomalovací pruhy, to znamená, je to transitní komunikace. Já vím, že vede prostředkem města, ale je to transitní komunikace. V tuhle chvíli tam ani nic nenasvědčuje tomu, že by bylo potřeba snižovat rychlost. A zejména děti pro přecházení u té školy, u toho kruhového objezdu, mají chráněné přechody pro chodce. Tam jsou ty přechody s tím ostrůvkem, to znamená, tam mají opravdu přímo chráněné přechody. Já vím, že nevyužívají, to je v chování těch dětí. Ale je potřeba si uvědomit, že od Domu dětí a mládeže máme 1, 2, 3. místo pro přecházení a 4. přechod dole u kruhového objezdu. Takže tady opravdu šance pro přejítí té silnice je. Je to o ukázněnosti dětí, o ukázněnosti řidičů. Značka, dopravní značka upozorňující na pohyb dětí je samozřejmě na zváženou. Nicméně a tady naštěstí musím říci, že nemáme zrovna v tomto místě žádné krizové situace. Není to tam tak časté. Tady upřímně řeknu, že krizovější situace nám vytváří ráno rodiče, kteří vozí děti do školy. A to u všech základních škol, nejenom u této. A zvážení, ano. Je možné udělat parkoviště v Husově ulici na bývalé cvičné ploše hasičů? Je to horní plácek u Smolnického kopce? Nebo v místě bývalé sběrny, kde dnes stejně parkují auta u silnice? Ptá se pan Jiří z Husovy ulice. Na vás, pane starosto. Cvičná plocha hasičů, tak jak historicky byla, ona už tam dlouhá léta není a tam nelze vybudovat parkoviště v tuto chvíli. Stejně tak u bývalých sádek nebo v bývalé sběrně jsme v zátopovém území Chodovského potoka. Tam ta investice do toho parkoviště by byla opravdu nepřijatelná. Prostě tam to není v tuhle chvíli možné. My připravujeme na příští rok projekt rozšíření parkoviště v Husově ulici.
Teď bych se to pokusil trochu popsat. Je to u těch horních garáží. To znamená, tam je taková slepá ulice nahoru ke garážím. A tam je jeden městský pozemek, který nám vrátil nájemce té zahrady, kterou tam měl od nás pro nájmu. A my jsme se domluvili s projektantem, že bychom tohle parkoviště tam nahoře rozšířili. Zkoušíme i variantu takovou, aby to parkoviště nebylo čistě asfaltové, aby se v létě nerozpálilo. Ale tam tuším, že bychom se bavili o přibližně 25 parkovacích místech, která by tam mohla vzniknout. Tak to je slušné. Na pana místostarostu máme dotaz. Chtěla bych se zeptat, jestli se také někdy zbuduje chodník v ulici Hrnčířské. Pokud ano, tak kdy se plánuje termín dokončení? Děkuji, Pavlisová. Tak my v současné době jsme v projektové přípravě tohoto chodníku. Dokončují se vyjednávání, jelikož nám tam zasáhl jeden spor o část území se soukromým vlastníkem, tak s tím jsme museli ještě vykomunikovat, než se bude pokračovat dál, jestli nám ustoupí, jestli nám částečně svůj pozemek odprodá, aby jsme ten chodník mohli dotáhnout tam, kam až ho plánujeme. A předpoklad je, že v současné době by se chodník měl dodělat, v letošním roce ještě dokreslit projektová příprava do fáze stavebního povolení a pokud všechno bude, tak v příštích letech by se měl realizovat. Tak to jsme rádi, paní Pavlisová, bude určitě spokojená. Ještě nemáme úplně hotový rozpočet, samozřejmě na příští rok. To znamená, nejsem jistý říct, že to bude hned příští rok, ale v okamžiku, kdy je doprojektováno, tak nic nebrání tomu, to spustit tu akce. Děkujeme. Na pana starostu. Jak pokračují práce v lesoparku v Lesní ulici? Když jedu kolem, vypadá to, že se tam nic neděje už delší dobu. Ptá se pan Radovan Š. Pan Radovan to vnímá stejně jako já. Já musím říct, že z té akce jsem trochu nešťastný. Hrozně jsme se na lesopark v Lesní ulici těšili. Už i proto, že celá ta akce je financována ministerstvem financí z té takzvané ekomiliardy. To znamená, nejsou to ani prostředky města, které bychom tam vydávali, což je dobře. Na druhou stranu nad tou akcí nemáme úplně kontrolu, protože zadavatelem té akce je ministerstvo financí. A tam na jaře letošního roku došlo k jakémusi střetu nebo dohadům zhotovitele s ministerstvem financí a s projektantem té akce v té jedné části. Z mého pohledu tady selhala úplně normálně lidská komunikace a ten zhotovitel opravdu na řadu měsíců, úplně ne, že by pozastavil ty práce, ale tak nějak bych řekl, že výrazně zatáhli za brzdu a tam se opravdu dlouhé měsíce nic nedělo. My jsme jak ministerstvo financí, tak supervizi na to upozorňovali, několikrát jsme urgovali. V tuto chvíli to vypadá, že již došlo k dohodě a ty práce začínají zase nabírat na otáčkách, ale já osobně jsem očekával, že touto dobou už se budeme radovat z hotového lesoparku. Zatím to vypadá, že budeme muset počkat do května příštího roku. No tak si budeme přát, že se to trošičku hne, teda, protože je to smutné. Je to smutný příběh. Je to smutné. Není problém v tom, že by nebyly peníze, není problém v tom, že by se nevědělo, co se má dělat. Je to opravdu v té obyčejné lidské komunikaci. Pro nás je nejhorší, že u těch kontrolních dnů sedíme a jsme, staví se to u nás a my jsme v pozici jenom diváka, že prostě vidíme, že ministerstvo a zhotovitel nejsou schopní nalézt nějaké řešení a protahuje se to takhle na měsíc. Jasně, no, protože chodovák si myslí, ani se tam nejdou podívat, neví, co se tu děje, a tak my je můžeme uklidnit, vy to kontrolujete. Já to našim chodovákům ani nevyčítám, protože ta situace je tak zamotaná, že vlastně se v tom nemají šanci ani orientovat, proto přijímáme tu kritiku, od toho jsme tady, abychom dokázali i na tohle poukázat. Bojujeme za to, ale tady trošku říkám, je to v lidech. Dobrý den, pane starosto. Na základě opakujících se dotazů od našich členů vznášíme na starostu města Chodova dotaz ohledně možnosti zvětšení počtu parkovacích míst v lokalitě Hlavní ulice, číslo popisné 616 až 618, po provedení úprav ulici Revoluční. Jde zejména o volnou plochu bývalého fotbalového hřiště u školky v Zahradní ulici, případně zjednosměrnění ulice Hlavní od družstevníku až k bývalé pekárně. Za zodpovězení dotazu předem děkujeme. Výbor Sdružení vlastníků. Tak já děkuji za ten dotaz. Ani jedna z těch variant v tuto chvíli není v přípravě. Zjednosměrnění Hlavní ulice směrem k pekárně, ke komerční bance v tuto chvíli z pohledu celkového kontextu dopravy v tomto sídlišti není možná.
My jsme i samozřejmě tuhle variantu společně se sjednocněním Smetanovy ulice kolem jídelny druhé základní školy s projektanty několikrát zvažovali, ale ono by to rozházelo dopravu v celém tom sídlišti Božena Němcová Řínova. Prostě všude by se projevilo tohle zjednosměrnění. On to není tak, že uděláte jednosměrku jenom v jednom místě. Vždycky prostě ta komunikace slouží dopravě z několika dalších směrů. Takže tady opravdu to řešení není. A bývalé hřiště v tuto chvíli na rovinu v Revoluční ulici se nepřipravuje jako parkoviště. Byla to jedna z variant, která se diskutovala i s obyvateli Revoluční ulice a byla to varianta, která nebyla úplně přijata. Takže v tuto chvíli ne. A já bych možná, a teď si trošku rýpnu, možná i ten dotaz otočil. Kdy si konečně chodováci přestanou kupovat druhé a třetí auto do rodiny? Protože nám v Chodově za posledních 5 let přibylo 1000 aut. 1000 aut a my to nemáme kde umístit v Chodově a přece není normální, aby takto dramaticky narůstal počet vozidel v Chodově. Je potřeba, jako v každém jiném městě, si uvědomit, že jestliže si kupuji auto, tak první, na čím se musím zamyslet, jestli ho mám vůbec kde parkovat. A v tuto chvíli už v Chodově není kde parkovat vozidla. Prostě není. A není přeci ani variantou, abychom stále zabírali nové a nové zelené plochy. Abychom stále ubírali zeleň a přidávali parkoviště. Tady si chudováci budou muset opravdu už začít zvykat na to, že nebudou narůstat takto dramaticky parkovací místa. V rámci rekonstrukce stávajících parkovišť se budeme snažit navyšovat kapacitu tak, aby to mělo smysl, ta investice. Ale opravdu už nelze budovat parkoviště v řádu stovek míst. Ty auta už nemáme v Chodově kam dávat a chodováci si to budou muset uvědomit. No, máte pravdu v tom, že narůstají auta, možná, že lidi po Chodově, neříkám, že jezdí autem po Chodově, dojíždí spousta lidí do práce, ale mít v rodině 3 auta a nevědět, kam je pak zaparkovat. Oni to nejsou jenom tohle, podívejme se na parkoviště tady u Komerční banky, nebo podívejme se na parkoviště u Luny. Tam najdu několik dodávek dopravních společností, najdu tam několik služebních vozidel stavebních firem, najdu tam několik velkoobjemových dodávek různých dopravců. Přeci není úkolem města Chodova, abychom budovali parkoviště pro podnikatelské účely. Vedle té dodávky už se nic jiného nevejde, jednak vytváří velmi nepřehledné místo, ale to přeci není naším cílem. Takže chce-li někdo podnikat v autodopravě, nemůže ale očekávat, že mu zajistíme parkování jeho podnikatelského vozu přímo u něj u domu. Takže je potřeba změnit trošku chování i obyvatel ve městě, protože každé parkovací místo, které budujeme, platíme také z peněz lidí, které třeba žádné vozidlo nemají, nebo ho nechtějí používat, nebo ho nepotřebují. A tady by to nebylo už spravedlivé. Já na to trochu navážu. Když se tu objevil nápad z řad lidí z města, obchodní dům je nevyužitý. Co z něho udělat parkovací dům? Ano, ta otázka tady několikrát navstala. Musíme si pak říci, že obchodní dům bychom museli vykoupit za komerční cenu. Obchodní dům je v tuto chvíli na prodej, tuším, za 12 milionů. To znamená, my jako město bychom museli obchodní dům vykoupit za 12 milionů. Z toho obchodního domu nelze udělat parkovací dům. Nelze. Tak, jak je konstrukčně postaven, nelze z něj udělat parkovací dům. To znamená, jediné, chceme-li na tom místě vybudovat cokoliv k parkování, znamená ten obchodní dům zdemolovat. Takže když to sečtu, tak to bude minimálně 15 milionů, které utopíme v zemi, abychom tam vybudovali parkoviště. A jsem zpátky u té mé původní otázky. Opravdu to stojí za to, abychom pro 30-40 parkovacích míst zdarma investovali 15 milionů? Ještě potřeba si uvědomit, že ne celý obchodní dům je v této době na prodej. Je tam vlastně taková ta nudlička, kde dřív býval nábytek a to už je dneska v soukromých rukou toho vlastníka, který tam má potraviny a ten by tam samozřejmě zůstal, tato část. To znamená, město tohle by zdemolovat nemohlo, takže by zase bylo trošičku omezený ještě v tom svém rozvoji. Chodov není nafukovací. A nebyl stavěn tak, že tu budeme mít tolik aut, že jo. Pojďme dál, jste stále s námi v přímém přenosu, volejte své dotazy, připomínky na telefonní čísla, která vidíte na svých obrazovkách,
Pánové jsou připraveni vám vaše dotazy zodpovědět. Máme tu dotaz na pana místostarostu. V Chodově máme velmi pěkné kino. Plocha před ním však působí ostudně. Plánuje se její oprava nebo výměna? Myslím, že už jsme taky tento dotaz tady několikrát řešili. Určitě. Jak to vypadá? Určitě jsme to už několikrát řešili, paní moderátorko. Tady vlastně historicky existuje projektová příprava, která kdysi zahrnula tuto plochu před kulturním střediskem a před malou scénou k revitalizaci lesoparku parku v ČSM. V současné době se zpracovává i studie na využití kulturního střediska jako takového, co by se dalo obnovit, co by se dalo využít. Jsou tady třeba krásné i podsklepené prostory, které v současné době jsou nevyužívané, mohly by třeba k něčemu sloužit. Tak jsme si mysleli, že to necháme k tomu, ale je pravda to, co tady zaznívá od diváků, co zaznělo i od vás. My každým rokem vidíme, že ta plocha je horší a horší. Řešíme to částečně, že naše chodovsko-technické služby vytrhají z toho takovou tu dlažbu, kterou tam kdysi architekti za minulého režimu navrhli, a v dnešní době se tam maximálně drží voda. Samozřejmě vlivem povětrnostních podmínek to potom praská a dochází k narušení této plochy. Proto jsme se rozhodli, že zkusíme polemizovat do příštího návrhu rozpočtu, že bychom právě své pomocí, za pomocí chodovsko-technických služeb, navrhli lepší řešení než jenom opravu. Zkusili uchopit celou plochu. To znamená, v současné době má pan jednatel za úkol spočítat, kolik je to metrů čtverečních, jak je to velké, kolik by to zhruba nákladově stálo. No a my se budeme dál o tom bavit v přípravách rozpočtu na rok 2020. Ale uvědomujeme si všichni, že samozřejmě nejenom pro návštěvníky kina, ale návštěvníky velkého sálu, kde se pořádají slavnostní večery, lidé tam chodí na plesy, na koncerty, že to je nevhodné se tam dostat a mohlo by se tam někdo vyvrknout. No. Tak rádi to slyšíme. Pojďme k dalším dotazům. Pane starosto, pan Urban, který zde bydlí 52 let, si v obsáhlém dotazu stěžuje na křik, ničení městského majetku, nepořádek a chování nepřizpůsobivých obyvatel města, a to především v ulicích Hlavní, Budovatelů, Obránců míru a v okolí Penny Marketu. Připadá mu, že se o tom nemluví nahlas a vyhlášky města platí jen pro někoho a situace se jen zhoršuje. Má volat neustále policii? Rád by se v Chodově cítil jako dříve. Co s tím může radnice dělat a její vedení? Tak já jsem rád, že pan Urban tady s námi žije vlastně déle než já. Velmi si toho vážím a tomu jeho dotazu i rozumím. Tohle sídliště je sídliště, které nás zaměstnává nejvíce. Máme tady opravdu koncentraci lidí, kteří si neváží toho, že bydlí v Chodově. Jsou to i lidé, kteří tady jsou často v bytech těch takzvaných obchodníků s chudobou. Je to pro nás neustálá péče o tohle sídliště, byť to není úplně vidět. Já s panem Urbanem souhlasím, ta lokalita je velmi složitá. Mluví se o tom. Tady nemohu souhlasit s tím, že by se o tom nemluvilo. Pan Urban není jediný, kdo poukazuje na složitost tohoto sídliště. My jsme domluveni jak se státní policií, tak s městskou policií, že zejména v těch letních měsících, kdy prostě ta komunita těch obyvatel, která tady v tuto chvíli na tomto sídlišti bohužel utváří většinu, má styl života, který je ale neslučitelný s tím, kdo pracuje na směny, kdo chce mít klid, kdo se potřebuje vyspat po noční. Takže jsme v té lokalitě poměrně často. Tady můj postesk, křik není přestupek. To znamená, křičí-li kdokoliv do 10 do večera, může si dle našeho zákona křičet, jak chce, může se bavit pod okny, dokonce se může bavit i vulgárně a naši zákonodárci to nepovažují ani za přestupek. Takže takové to morální už na ty obyvatele vůbec nepůsobí. Nechci říkat, že jenom kvůli tomuto sídlišti, ale byl to i jeden z impulzů, kdy jsme rozhodli v radě města, že ukončíme poskytování služeb městské policie v sousední obci Vintířov a hlídku městské policie budeme už využívat pouze v rámci města Chodova, takže po několika letech výpomoci vintířovským jsme od této spolupráce ustoupili a je to právě jeden z důvodů, aby hlídka i v nočních hodinách, i v hodinách, kdy to vypadá, že je relativně klid, ale zrovna na tomhle sídlišti tomu tak není,
byla opravdu každou minutu jenom v Chodově, aby vůbec nevyjela z intravilánu naší obce. A tady já vím, že pan Urban to asi úplně neslyší rád, ale ano, ať volá policii, protože ani naše hlídka tam nemůže být pořád. Nemůžeme být 24 hodin přítomně na tomto sídlišti. Máme 24-hodinovou službu a v té službě máme jednoho strážníka na městské policii, který je na té lince 156 a přijímá hovory. A pak máme dva strážníky na celé město, kteří mají na starosti opravdu celý Chodov, takže nemohu garantovat, že ta hlídka tam bude pořád. Takže je-li jakýkoliv problém, i trochu menší, já vím, že to je možná pro pana Urbana nebo pro kohokoliv až jakoby unavující, ale jinak se to ta hlídka nedozví, jinak naše hlídka není schopná vidět, že zrovna v ten moment je tam nějaký problém. Kamerový systém to nespasí. Kamerový systém vidí sice do toho sídliště, ale nevidíme, jestli je někdo nahlas. To, že je někdo venku, z té kamery my nevidíme, jestli tam křičí, jestli je nějaký vulgární. Opravdu potřebujeme tady tu spolupráci. A já v tom vidím i jakýsi výraz těch slušných obyvatel, že si to nenechají líbit. Prostě není na tom vůbec nic špatného, využité možnosti. Proto tady městskou policii máme, proto tady máme policii České republice. Nenechte si to líbit. Zavolejte tu naši hlídku a ta hlídka přijede do té lokality. To, jak to vyřeší, je samozřejmě limitováno zákonem. Nemůže také volající očekávat, že každý ho okamžitě seberou, odvezou, vykážou. Ale už to, že přijedou, už to, že to řeší snad tomu, kdo se nechová tak, jak má, dává jakýsi signál, že mu to tak úplně neprojde. Je to unavující, ale tady já se bez té spolupráce obyvatel neobejdu. Můžou oslovit i preventistu? Určitě. Máme v tuto chvíli dva preventisty. Ti tedy působí pouze přes den. Je to opravdu, ten výkon preventisty není náhrada za strážníka. Nicméně je to přesně takový ten styčný důstojník, který se pohybuje tady v té lokalitě. Jsou dva, mají velmi dobrou místní znalost, můžete je zastavit kdykoliv na ulici, svěřit se jim a věřte, že to není bráno jako jakési bonzování. Prostě si, že máte nějakou potíž, proto je tady ten člověk pro vás. Můžete si být i jistí, že my se s preventistou pravidelně scházíme. A on opravdu ty podněty z terénu předává, takže opravdu mohou oslovit i preventistu kriminality. Děkuji za odpovězení dotazu. Máme tu dotaz opět na vás, pane starosto. V jaké fázi je přestavba základní školy v ulici Dukelských hrdinů na základní uměleckou školu? A kdy se bude stavět nová knihovna? Takže dva dotazy na vás. Tak, pardon. Jdeme do té, jak my říkáme, žhavé fáze. Začneme u Dukelských hrdinů, základní umělecká škola, projekt je hotový. V tuto chvíli probíhá výběrové řízení na zhotovitele celé akce. To znamená, v tuto chvíli je na profilu zadavatele, to znamená na internetu zveřejněna výzva města Chodova zhotovitelům, aby se přihlásili s cenou a se svými zkušenostmi k realizaci tohoto našeho velkého záměru. Tuším, že v následujících 10 dnech bude toto výběrové řízení uzavřeno a my bychom měli znát jak výslednou cenu, tak i zhotovitele. Harmonogram předpokládá, že bychom ještě v letošním roce začali s pracemi a pokračovali bychom v následujících 12 měsících. Tak to je základní umělecká tak, škola. Knihovna se, tady je potřeba říci, že město Chodov najednou nemůže financovat dvě takto rozsáhlé investiční akce, to znamená, knihovna se v tuto chvíli v klidu připravuje. My jsme v letošním roce na základě takového poměrně širokého poptávkového řízení vybrali projekční kancelář, je to pan architekt Kopecký z Brna, je to taková rodinná firma, pracuje na tom projektu celý tým, a v tuto chvíli probíhá vlastně zpracování a diskuze projektové dokumentace, včetně té tváře, jak by ten objekt měl vypadat. Takže projekt by měl být během letošního roku hotov. Pak bychom mohli začít připravovat tu realizační projektovou dokumentaci a tím cílem je, že bychom po dokončení základní umělecké školy plynule navázali s investicí do naší knihovny. Takže když budu hodně odvážný, tak bychom v roce 2021 mohli být hotovi se základní uměleckou školou a zahájit práce na městské knihovně.
priorita základní umělecká škola. Určitě, je to velký objekt, největší objekt a hlavně základní umělecká škola dneska působí opravdu v nevyhovujících prostorech. Je ve třech různých objektech. Stávající objekt byla dřívější školka, rozhodně neodpovídá potřebám základní umělecké školy a i technický stav toho objektu už dneska opravdu tam nelze už nadále tu výuku poskytovat, takže prioritou je zcela určitě základní umělecká škola. Pojďme dál. Stále připomínám, běží poslední minuty. Volejte sem k nám do studia vaše dotazy, připomínky. A já tu mám další dotaz, týká se školství. Městem se šíří zvěsti, že gymnázium Chodov se spojí s gymnáziem Sokolov. Mm-hmm. Momentálně je bez ředitelky, je tam zástupkyně. Co je na tom pravdy? Co se bude dít dál? Tak, nejsou to zvěsti. Zastupitelstvo Karlovarského kraje, a tady přiznám, že i jako člen zastupitelstva Karlovarského kraje jsem u toho rozhodnutí byl, rozhodlo na svém zářijovém jednání o sloučení Chodovského gymnázia s gymnáziem Sokolov. Těch důvodů, které k tomu vedly, bylo několik. Ta škola si historicky prošla poměrně dlouhým obdobím nejistoty, což se podepsalo na tom, kolik žáků se do ní hlásilo, kolik žáků ji opravdu dostudovalo. V žádném případě to neznamenalo, že by na té škole studovali, ale nekvalitní žáci, nebo že by tam učili nekvalitní pedagogové. Nicméně situace na té škole už nadále neumožňovala udržet nadále 8leté gymnázium. Karlovarský kraj proto v červnu letošního roku oslovil město Chodov s myšlenkou, že by se ukončila nabídka 8letého gymnázia v Chodově a gymnázium v Chodově by nadále pokračovalo jako klasické 4leté gymnázium pod vedením gymnázia Sokolov. Tady přicházejí do hry zejména finanční a ekonomické důvody, protože financování školství je poměrně složitá otázka. A malé 4třídní gymnázium v Chodově by se v žádném případě neuživilo. To by prostě nebylo možné udržet při životě. Takže v tuto chvíli pan ředitel Vič připravuje veškeré kroky pro to, aby si Chodovské gymnázium převzal a aby jej nadále rozvíjel jako 4leté gymnázium s tím, že ten jeho záměr je v tom prvním kroku nabídnout rozšířenou výuku sportu. To znamená umožnit našim sportovním organizacím, aby jejich studenti, kteří se věnují vrcholově sportu, napadá mě BVC, atletika, mohli třeba v rámci seminářů si absolvovat tréninky právě ve svém domovském klubu. Ta myšlenka je velmi zajímavá. Musím říci, že i kluby potom poměrně volaly. Pro nás, jako pro město, je důležité, aby v Chodově zůstala zachována střední škola, aby měla zachovánu svou budoucnost. A jsme samozřejmě připraveni pomoci Karlovarskému kraji v tom ten cíl tady realizovat, takže jsme připraveni pomoci jak například s pedagogy, s doplňováním, vzděláním, tak jak to děláme na základních školách. Takže není to tak, že bychom mávli rukou nad tou školou, ale vyjádřit souhlas s tímto řešením znamenalo opravdu zjistit si hodně informací a to, jak jsme je poté vyhodnotili, nás vedlo k tomu, že v tuto chvíli bylo spojení se Sokolovským gymnáziem asi tou jedinou šancí, jak střední školu gymnáziálního typu v Chodově udržet. Já nevím, jestli to je vhodná otázka, ale jak chcete ošetřit, aby se Chodovské gymnázium nestalo takovým jako Bčkem? Ano. To byla jedna z prvních otázek, protože jsme čelili těmto dotazům i ze strany pedagogů Chodovského gymnázia. Je to otázka oprávněná. V žádném případě bychom nechtěli, aby Chodovské gymnázium bylo opravdu Bčkem Sokolovského gymnázia. A tady já teď tedy použiju slova pana ředitele Vidže. Bylo by nejlépe, kdyby na to odpověděl on. Ale on to vnímá úplně stejně. Proto, když budou žáci podávat přihlášku na střední školu, tak budou podávat buď na střední školu Sokolov, nebo na střední školu Chodov. Neznamená to, že kdo se nedostane do Sokolova, bude automaticky přesunut do Chodova. Prostě ten student se bude hlásit buď tam, nebo tam. A tady právě proto přichází ta specializace, nebo to rozšíření nabídky sportu, protože to může být jakási šance i pro studenty i mimochodovské. Prostě určitě i v Sokolově nebo v jiných městech máme studenty, kteří se intenzivně věnují třeba hokeji nebo fotbalu,
a potřebují to skloubit se svým středoškolským vzděláním. Takže to řešení bude poměrně složité. Tak, jak ho s panem ředitelem diskutujeme, tak to v žádném případě není, že bychom si řekli, je vyhráno. Je to hodně práce, která zejména před panem ředitelem Vidžem a před Karlovarským krajem je, ale ze všech těch jednání já jsem opravdu nabyl u pana ředitele Vidže až přesvědčení, že nepřichází chodovskou školu zavřít, ale rozvíjet. To je důležité. Chodov si střední školu zaslouží. Určitě. Takže je důležité vědět, že se gymnázium nezavře, škola tu bude fungovat a je to v jednání. Navíc ještě by mělo doplnit, protože ty prostory samozřejmě jsou větší pro výuku v Komenského ulici, to znamená kromě těch 4 tříd, kam do budoucna se to překlene, až vlastně v roce 2026, si to říkám správně, by měl dostudovat poslední primán, který letos byl přijat, což pan ředitel Vič i garantoval, že by veškeré změny měly být tak, aby se nedotkly studentů jak v Sokolově, tak v Chodově. To znamená, potom vlastně ta škola bude mít jenom 4 třídy a ty zbylé prostory by měly být využity pro takzvané krajské vzdělávací centrum, pro vlastně výuku, rozvoj další technického vzdělávání, které slouží jak pro žáky, tak i pro pedagogy, který dneska dojíždějí do Sokolova. Takže něco podobného, obdobného s nabídkou různých dílen by mělo být vybudováno do budoucna v Chodově. Mám to dotaz možná na vás, pane místostarosto. Přijede ještě někdy protidrogový vlak? Asi se líbil. To jsme velmi rádi, že se líbil. Protože... My ale víme, že to stálo dost peněz. Ano, takže... ano, to je také pravda. A to jsou takové naše věčné boje, že jeden den stál opravdu, aby jsme to uvedli na správnou míru, tak stál pro město Chodov 108 tisíc, což je velký peníz. Na druhou stranu ten program, kdo si ho neprošel, tak ho nemůže pořádně ohodnotit. My s panem starostou jsme ho viděli už v Praze, v Dejvicích na nádraží, kde vlastně nadace Nové Česko, které zaštiťuje tento projekt Revolution Train, neboli protidrogový vlak, tak normálně sídlí. Oni každý rok tento projekt tu vlakovou soupravou inovujou, dávají tam nové části, vymýšlejí, reagují vlastně na podněty žáků, studentů, učitelů, co se jim na tom líbilo, co nového by se tam dalo přinést a jak vlastně tuto problematiku lépe osvětlit. Revoluční vlak, protidrogový vlak, Revolution Train byl v Chodově 2 roky po sobě. V letošním roce se k tomu přidali i Sdružení obcí Mikroregion Sokolov Východ, kdy jeden den vlastně sloužil pro chodovské občany, chodovské děti a veřejnost, druhý den sloužil pro ostatní členy mikroregionu. Měli o to zájem členové v obce z Nové Sedlo Loket. A Vintířov byl také osloven, teď přesně nevím, jestli se připojil, ale ty další členové, kteří vlastně se nevešli do toho jednoho dne, jelikož ta prohlídka toho vlaku je velmi náročná a je to opravdu, ty lidé jsou profesionálové, mají to skvěle připravený a aby vlastně ty lidé, ty dětičky si to mohly projít, tak jsou rozděleny do skupin zhruba po 15 až 20 dětech a po 20 minutách vlastně vždycky naskočí na začátku vlaku nová skupina a potom během zhruba hodinu a půl prochází vlastně všech těch, mám dojem, že to má 8 nebo 9 vagónů, dneska ta souprava a opravdu to stojí za to. Je potřeba říci, že samozřejmě je to velmi realisticky udělané a dle mého názoru a dle názoru i kolegů, pedagogů si myslíme, že to je nevhodné pro žáky prvního stupně. My jsme se letos po dvou letech dostali do fáze, kdy jsme de facto vyčerpali tu cílovou skupinu, pro kterou by to mělo být určeno. Rozhodli jsme se, protože pauzu uděláme, takhle já jsem to komunikoval i s nadací Nové Česko, že samozřejmě na projekt protidrogový vlak jako Chodov zanevřít nechce, ale v současné době nám přijde opravdu těch 108 tisíc draze vydaných peněz na to, aby to viděli děti znova a znova ty stejný, ale mělo by to jít prostě pro děti, kteří to ještě neviděli. Během té roční pauzy by nám měly dorůst děti vhodný na všech základních školách a i na gymnáziu, který by mohli znovu vlastně protidrogový vlak navštívit. Plánujeme v dalším, ne příští rok, ale přes příští rok, že bychom znovu oslovili a dovedli, přivezli protidrogový vlak do Chodova. Tady je důležité říci a připomenout, že samozřejmě to má návaznost. Na školy pak ještě potom jsou besedy, které policie samozřejmě zjistí. To je pravda, k tomu se přihlásila policie České republiky, která s návazným programem s názvem To je zákon, kámo, potom dále pracuje vlastně školáky.
procvičená policistka, která vlastně prochází tím programem, tak komunikuje s dětmi, rozebírá, znovu je puštěn části, jsou puštěny části z toho filmu, aby si děti připomněly a znovu živě se jim vybavilo, co v tom v té chvíli asi zažívali, co si mysleli a cítili. A potom je s nima komunikováno, diskutováno a to, co jsem zmínil na začátku, studenti vyplňují, žáci i učitelé vyplňují dotazníky o zpětné vazbě, co nového, jak se cítili před vlastně návštěvou protidrogového vlaku a absolvování následného programu a co ví o té problematice nyní a jak by se zachovali. Dokonce jsou tam porovnány vlastně nějaké stěžejní situace, kdy některé ty děti změní své rozhodnutí na začátku před tou návštěvou a po. Takže si myslím, že je to velmi efektivní, stojí to hodně peněz, to je pravda. Ale je to velmi kvalitně připravené. Není to uzavřená kapitola, určitě. Tak. Ano. Milí diváci, my se blížíme do samého závěru dnešního pořadu Podvečer se starostou. Pokud máte ještě nějaký dotaz a nezavolali jste, udělejte to právě teď, protože za malou chvíli budeme končit. Já tu mám poslední dotaz. Uvažujete o umístění radaru či jiného dopravního omezení v Karlovarské ulici? Kdy se plánuje obchvat města? Cokoliv ho má, že jo? Tak. Proč by nemohl mít Chodov? Tak, obchvat města Chodova je samozřejmě v územně plánovací dokumentaci Karlovarského kraje. Když bych ho měl popsat, tak je to kruhový objezd před benzinou, který by přešel do Nejdecké ulice, to znamená propojení silnic 222 a 209. A pak následně po tom poli kolem Chodosu pod Bílou vodou a vlastně až za Železným dvorem by měl výjít zpátky na tu silnici směrem na Vřesovou. To je akce minimálně v řádu 1 miliardy, kterou rozhodně nemůže financovat město Chodov. Takže jsme tady opravdu závislí na Karlovarském kraji. Ten obchvat získává v tuto chvíli na významu, protože se připravujeme na příchod poměrně nového investora k nám do našeho kraje. Je to teď použiji s proměním ten anglický výraz, ale on se tak jmenuje Future Mobility Center společnosti BMW, který vyroste na podkrušnohorské výsypce. Já neříkám, že kvůli tomu by bylo potřeba vybudovat obchvat, ale společně s BMW se dá předpokládat, že do budoucna do našeho regionu budou přicházet další a další investoři. A pak poměrně blízko za Chodovem budeme mít nové místo, budeme tam mít novou zónu, kam se bude sjíždět třeba i řada zaměstnanců, řada návštěvníků. A pak určitě bude stát za úvahu to, abychom tu tranzitní dopravu odvedli z centra Chodova. Proto jsem navrhl jako jeden z prioritních projektů Karlovarského kraje do transformačního programu našeho regionu, protože tím, že bude ukončena těžba uhlí, tak máme jakousi prioritu v tom, že náš kraj se bude transformovat. Tak jsem navrhl právě zařazení tohoto obchvatu jako jeden mezi prioritní projekty Karlovarského kraje. Zatím v tom celém balíku těch opatření ten návrh zůstal, je podporován vedením Karlovarského kraje. Já neříkám, že to bude za rok, za dva, ale jestliže už jsme v této fázi, tak máme poměrně dobrou šanci, že by Karlovarský kraj mohl usilovat o vybudování toho obchvatu nebo alespoň jeho části. A to tak, že by pro tu svou podporu získal i prostředky z Evropské unie, protože ukončení těžby uhlí a s tím spojená transformace je jedna z priorit vlastně celé Evropské unie a budou do ní v následujících letech směřovány poměrně významné prostředky. Takže rok neumím říci. Snažíme se samozřejmě ten obchvat posouvat neustále dopředu. Co se týká dopravního omezení v Karlovarské ulici, tam nelze, tam platí to samé, co v Husově ulici, tam nelze udělat jakékoliv dopravní omezení, nelze tam dopravu ani zpomalit, ani tam dát jakýkoliv zpomalovací prvek. Je to prostě dvojková silnice. Neukázněnost řidičů je otázkou jinou. Já asi i tuším, od které tazatelky ten dotaz přišel, protože z té lokality jsem dotazován poměrně často. Oprávněně, já tím nechci říci, že by se tazatelka nebo tazatel poukazovali na ten nešvar neoprávněně. Ale tady teď je potřeba rozlišit dva typy radarů. Jeden je radar ten čistě informativní, něco jako máme v Lesní ulici, který se rozbliká a řekne vám, kolik jedete.
ten funguje na poměrně malé procento slušných řidičů. Dokonce z vyhodnocení a i z lesní ulice máme situaci, kdy naopak pro některé rouví, že to je spíš motivace k tomu dokázat si, jak rychle tam ještě projedu, protože to mají krásně ukázáno na tom radaru a protože se jim nic nestane. My jako město Chodov nejsme obec rozšířenou působností, to znamená nevybíráme pokuty za přestupky v dopravě. To znamená, nemohu v Chodově umístit radar, jak je třeba Sokolově nebo v Praze, to, co znáte, že vás vyfotí, přijde vám pokuta, vy to zaplatíte. My jako město Chodov nemůžeme. Mohli bychom li. Určitě bych tam takový radar umístil, myslím si, že by se nám velmi rychle zaplatil. Ale v tuto chvíli, abychom pořídili měřící zařízení v řádu 100 000 korun, které já nejsem opravdu přesvědčen o účinnosti toho čistě informativního radaru. Mi přijdou jako prostředky v tuto chvíli nesprávně vydané. My na Karlovarskou ulici pozorujeme často policii České republiky a já mohu také říci, že policie České republiky v této ulici také velmi často je a také velmi často odměňuje řidiče za jejich skvělou jízdu. Nemůžou tam být samozřejmě také pořád, ale možná nejsou tolik vidět, což je dobře, ale z vyhodnocení, která mám v rámci bezpečnostní rady, vím, že v této ulici rychlost kontrolují poměrně často. Dobře. A je to dobře. Ano, je to dobře. Je to dobře. Dámy a pánové, milí diváci, pánové tady ve studiu, my jsme na konci. Dotazy další už nemáme. Myslím, že skoro 60 minut čistého času, který jsme vysílali, že stačilo. Takže já vám děkuji moc za pozornost, za vaše dotazy. Pánům děkuji samozřejmě za odpovědi. Přeji vám klidné podzimní dny. A my se s vámi budeme těšit zase příště na viděnou. Děkujeme za pozornost a hezké večery. Příjemný večer. Na shledanou.